Dobrý deň, milí diváci, vítajte pri tomto rozhovore, kde sa budeme rozprávať o farbách na podvozky aut. Preto som k nám do e-farby pozvala aj pána Petra Janatu, ktorý je odborníkom na nátery a prišiel k nám zo spoločnosti Detecha. Moje meno je Janka Repaková a vítam ťa tu, Peter. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. Tak môžeme si hneď na začiatok povedať, že teda ak sa rozhodneme si pretrieť podvozok auta, že aké farby na to sú, aké sú vhodné? Barva by měla splňovat základní vlastnosti, to znamená antikorozní, a měla by být odolná vůči zátěži, kterou jsou spodky aut zatěžovány v rámci provozu na našich silnicích. Áno, a víš nám povedať konkrétně, jako se volají tyto farby, vyjmenovat nám ich? Tak, my se zabýváme nátěry na spodky aut řadu let, když historicky vyrábíme značku Tlumec, která je velmi známa na českém i slovenském trhu. A tato farba Tlumex má iba nějakou jednu radu, alebo je viacero? Vyrábíme ji ve třech provedeních, to znamená Tlumex Plast, Tlumex Plast Plus a Tlumex Speciál. Rozdíl mezi těmito výrobky je v tom, že jedna řada je asfaltového typu, druhý výrobek, to znamená ten Tlumex Speciál, neobsahuje asfalt. Áno, ale keď vlastne dva tam znejú ako skoro úplne rovnako, že Tlumex Plast a Tlumex Plast Plus, tak môžeme si povedať rozdiel medzi týmito dvomi, aby sme teda vedeli, že po ktorom siahnuť v tomto prípade. Takže společným rysem je to, jak jsem zmínil, to, že jsou na asfaltové bázi. Tlumex Plast je historicky starší výrobek, Plast Plus je již nová generace Tlumexů, se dá říct. Má samozřejmě nějaké vylepšené vlastnosti oproti tomu původnímu Tlumexu Plastu. Takže ty například osobně, kdyby se máš rozhodnout, tak kterou by si zvolil farbu? Určitě bych volil Tlumex Plast Plus, jelikož tam má vylepšené vlastnosti, zejména ve smyslu toho, že tento nátěr oproti Tlumexu Plastu obsahuje tixotropní složku a má o něco lepší antikorozní vlastnosti a univerzálnější použití. Dobré. Je tato farba naozaj spolahlivá, že keby náhodou naši diváci nad týmto uvažují a povedia si, že přece je to iba farba, že naozaj to bude také odolné a takže či vůbec do toho mají ísť. Tak či teda naozaj ich vieš ubezpečit, že ano? Ubezpečit můžou určitě. Tlumex Plast Plus splňuje veškeré požadavky, které zkrátka na ten provoz na silnicích potřebujeme, aby tam odolnost byla dostatečná a aby chránil dostatečně spodní části karosérie. Dobře. Kdy vlastně je vůbec vhodné ošetřit podvozok auta? Po jaké době používání? Je to samozřejmě hodně individuální, záleží na zákazníkovi, co do svého miláčka se investovat a jak se mu se věnovat. Zkrátka, auta se není od věci natírat třeba už po dvou letech provozu, jo, i když se jedná o nové auto, samozřejmě tím zamezíme tomu, že ta jakoby korozivní splodiny, které se zachycou na těch spodcích aut, tak víceméně ochráníme ten spodek automobilu, aby se nám to tam rychle netvořilo. A pak samozřejmě následně po x letech, doporučujeme zhruba po 4 až 6 letech, v závislosti na vytížení toho vozidla, provozu, jak jezdíme v zimě, v létě, to samozřejmě všechno souvisí. Ano, ano, samozřejmě, i po jakom teréně vlastně chodíme. Dobré, a vlastně ako dlho trvá tato aplikace, že už se teda rozhodneme, že to chceme spravit, tak koliko to trvá pretrieť ten podvozok? Tak samozřejmě záleží na uživateli, jakou zvolí cestu, buď pokud je někdo zručný a má potřebné vybavení na to ošetření to automobilu, tak samozřejmě to může dělat svojí vlastní cestou, jakožto hobík, anebo to dá k dispozici renomované nějaké dílně, která se těma nástřiky spodku aut zabývá. Takže to je, záleží na něm. Jinak obecně se dá říct, že takové ošetření automobilu probíhá v průběhu asi těch 3 dní, kdy teda to je potřeba udělat určité kroky, aby jsme prostě docílili toho správného výsledku, který potřebujeme. Ano, můžeme si teda povedat, je ti 3 kroky. Tak my tu aplikaci. Ano, takže k té aplikaci samotné, nebo k tomu ošetření, abych řekl správně, samozřejmě první, teda pokud se ještě vrátíme k tomu, když si to chceme dělat doma v uvozovkách na koleni, tak potřebujeme nějaké vybavení, to znamená potřebný je samozřejmě zvedák,
Potřebujeme kompresor stlačeného vzduchu a nějaké ty ochranné pomůcky, které jsou nezbytné, to znamená nějaká ochranná maska, rukavice, brýle, samozřejmě na to pozor, protože pořád pracujeme s chemií a i při té přípravě samotné, ta příprava samozřejmě obnáší nějaký prach, nečistoty a tak dále. Když teda se vrátíme k tomu samotnému ošetření, tak začínáme tím, že první krok je samozřejmě opach, pokud dáme auto na zvedák, je třeba ten spodek auta a ty veškeré zákoutí a prostě celý tam, kam se potřebuje dostat, opláchnout tlakovou vodou. Tam to obnáší samozřejmě nějaký prostě vapku nebo něco takového, kde prostě dokážeme udělat ten správný tlak a vymlátíme nečistoty. Dejme tomu, může se stát, že tam má nějaké nesoutržené nátěry, takže i to tuhle tím způsobem do jistý míry můžeme ošetřit. Druhý následný krok je teda, že auto necháme vyschnout a druhý den víceméně pokračujeme ve smyslu toho, že teda je třeba zbavit ten spodek auta těch korozivních splodin, které nám tam za tu dobu provozu vznikly. K tomu bude potřeba taky nějaká, jakoby, nějaké prostě záležitosti. To znamená, potřebujeme kartáč a potřebujeme takzvanou pneumatickou jehličkovou pistoli, jo, která víceméně působí tak, že si ty korozivní záležitosti v podstatě obrousíme, zjednodušeně řečeno. Pokud tohle to máme hotové všechno, tak zase ty nečistoty je třeba vyfoukat tlakem vzduchu. Tím vlastně připravíme auto na ten poslední krok, kdy už přichází ten samotný nátěr. Pominul jsem, je tam potřeba nějaké odmaštění, očištění, k čemuž použijeme benzín, nějaké rozpouštědlo, to je nezbytné. No a třetí den víceméně už přichází to, že teda je třeba oblepit části, které a zakrýt části, které si nechceme postřísnit tím nástřikem samotným, to znamená kabeláž, chladič, motor, filtr první částic a tuhle ty záležitosti. No a pak na to už vlastně v podstatě přichází ta aplikace samotná, kterou můžeme provádět buď ručně, to znamená štětec, váleček, anebo pokud máme mechanizaci nějakou pistolí. Jo, takže asi takhle. A v podstatě, pokud se nám to zdaří takhle během těch tří dnů a ošetříme si to důkladně, tak zase nějaký čas určitě ten automobil provozujeme v dobrém stavu. A ještě se opýtám, že vlastně koliko třeba čekat, že když už tam dáme ten nátěr, že když už potom můžeme s tím autem jít von, že už ta farba nadobudne ty svoje vlastnosti. Tumex má ty vlastnosti, že v podstatě, a to je jeho výhoda, že stále je mírně lepivý a zachovává si svoji pružnost, takže v podstatě takový to ideální prosunutí toho automobilu po tom ošetření asi 2 až 3 dny bych doporučoval. A pak v podstatě můžeme vyvíjet zase na 70. Ano, do terénu nahoru například. Dobré. A v jakých baleniach se vyrábají tyto farby vzpomínané? Tak, jak jsem zmiňoval, vyrábíme Tumex Plast a Tumex Plast Plus, takže oba tyhle ty výrobky se vyrábí 2-kilovém, 4-kilovém a 17-kilovém balení. Tumex Plus Plus vzhledem k tomu, že je velmi vhodný na tlakové nastříkání tou aplikační technikou, buď pistolí nebo případně nějakým kompresorem, tak děláme i v kartuši kilový balení, která se vlastně našroubuje přímo na tu pistoli aplikační. Ano. Tumex Speciál děláme ještě ve 2-kilovém a 5-kilovém balení. Áno. Ja by som ešte dodala, milí diváci, že inak pri každej farbe u nás na e-shope efarby.sk nájdete aj kalkulačku spotreby, no ale odporúčila by som, keďže sa to veľmi ťažko počíta, čo sa týka toho podvozku, tie metre štvorcové, že vlastne to jedno štvorkilové balenie toho tej farby Tumex Plast Plus vám akurát tak zhruba vystačí na také klasické osobné auto, na ten podvozok. Takže len toľko. A môžeme si ďalej prejsť, vlastne, aké sú také úplne že špeciálne vlastnosti? Čím je taký výnimočný? Takže ten Tumex Plast i Plast Plus, zejména ten Plast Plus, má veľmi dobré vlastnosti ve smyslu pružnosti, má veľmi dobrý antikorozní vlastnosti a odolává velmi solidně roztokům solí a prostě ošetření těm ošetřujícím přípravkům, které se používají na silnicích. Ano. To je asi ta základní vlastnost, kterou víceméně se pyšníme. Navíc Tumex Plus Plus má i jako univerzálnější použití nejenom na ty spodky automobilu. A mohl bych se teda povedat, že kde bychom ho ještě věděli použít?
Takže samozřejmě na veškeré jakékoliv kovové materiály, v podstatě to můžete použít třeba na nátěry okapů vevnitř, protože jsou tam opravdu má výborné antikorozní vlastnosti, dále se dá použít na nátěry nádrží na vodu, dejme tomu na užitkovou vodu, někde na zahradách, zahrádkách. Následně se dá použít i na beton, velmi dobře odolává záležitostem, které jako mají poměrně jako silné agresivní účinky, to znamená třeba do septiků. Abych nezapomněl určitě na dřevo, protože Dumex drží i na dřeve velmi dobře a pyšní se vynikajícíma vlastnostma vůči zemní vlhkosti. To znamená, dá se to použít na různé ohrady, ploty, dejme tomu třeba jsou chmelnice v Čechách hodně, kde se používá Dumex ve velkém na nátěry těch prvků, které přichází do kontaktu se zeminou a tím, že vlastně chrání to dřevo, obalí jakoby, tak chrání vůči zemní vlhkosti a zároveň samozřejmě proti hnilobě. Poslední, co mi ještě možná napadá, lepenkový střechy. Je to asfaltový nátěr, takže logicky na lepenkový střechy, která vlastně de facto je asfaltového typu, tak velmi dobře přilne a dokáže i zacelit nějaké prasklinky, které tam můžou věkem vzniknout. Tak to je naozaj taká univerzálna farba. A chcem sa opýtať, že ty si vlastne spomenul aj, že by sa ňou dali natrieť na drže na užitkovú vodu. Má atest táto farba, Dumex? Dumex má atest na užitkovú vodu, takže zákazník sa nemusí báť, že by si nejakým spôsobem s prominutím zaneřádil zahrádku, nebo že by ekologicky si tam nieco, že by bol ekologicky závadný. Dumex není. Dokonce byly udělané atesty i na pitnou vodu, ale tam to úplně neprošlo. Ale teda můžeme být pokojní. Užitková voda určitě v pořádku. Výborně. V případě, že bychom, že teda někde máme hrdzu, či už je to ten podvozok, alebo teda něco jiné, co chceme Dumexom nakryť, můžeme ho přímo dát na hrdzu, alebo čo máme spravit v tomto případě? Tak tam si trošku přihřeju políčičku, protože my máme kromě Dumexu samozřejmě i jiné výrobky a mimo jiné tam máme výrobek Fes Primer, což je polyuretanový syntetický nátěr a působí tím způsobem, že výborně zakonzervuje korozi. To znamená, zrovna u těch spodků automobilů je to ideální výrobek právě na předpřípravu před nátěrem samotným Dumexem. Na ty korozivní části, kdy ta koroze prokvétá, tak po nějakém očištění je vhodné použít Fes Primer. A v době, kdy mírně dolepuje Fes Primer, přetřeme Dumexem. Ještě se opýtám, že vyplňuje dutiny? Ne, tam na to není, na to jsou jiné výrobky. Ano, a na čo konkrétně, akože na aké části auta můžeme tento Dumex využít, alebo teda natrieť? Tak určitě de facto celý spodek automobilu. Dají se tím ošetřit vlastně blatníky zevnitř. Případně práhy, které jsou schované pod karoserii. Upozorňuji pouze na to, že Dumex tím, že je to asfaltový nátěr, tak jak jsem říkal, mírně dolepuje za vyšších teplot. Ale není to na škodu věci, protože právě to tím odolá velmi dobře těm nárazům, tlumí nárazy prostě kamínků a solí a tuhle těch záležitostí. Ano. A třeba dávat základnou farbu? Pod Dumex není potřeba dávat základní barvu, abych to řekl správně, ne pod Dumex Plus a ne pod Dumex Plus, který oba dva obsahují antikorozní pigmenty, takže to je de facto bezzákladová barva. Pouze tam máme ještě třetí výrobek Dumex Speciál, který je stříbrný, obsahuje hliníkový pigment a ten neobsahuje antikorozní pigment, takže pod ten je vhodné dát antikorozní základ, pokud ho dáváme na kovové záležitosti. Dobre. Môžeme si nejak pozrieť, tuto máme vlastne takú ukážku však. Tu je Dumex Plast Plus a tu máme ten Dumex Plast. Máme dobře taký vidět, jak zkrátka ten Dumex Plast Plus dokáže udělat i tím svým složením texotropním jakoby větší tloušku. A já jsem možná řekl jednu docela důležitou věc. Tak texotropní složka tam působí pozitivně ve smyslu toho, že ta barva nestéká. Takže na svislé plochy, anebo když ležíte v vozovkách pod tím autem, tak vám po štětci nestéká barva a je to poměrně komfortní pro zákazníka ve smyslu té aplikace. Ano, jasné, že je to rozdíl. Dobré, a dá se potom něčím pretrieť Dumex? Obecně asfaltové nátěry jsou přetírátelné zase jen asfaltovým nátěrem, takže
jakákoliv jiná barva neasfaltového typu, na to není vhodná. Pouze ten Dumex speciál, kde ten asfalt není, tak lze přetírat případně nějakou syntetickou barvou. Ano, ten špeciál vlastně, ten taký strieborný. Ano, on. Dobre, inak milí diváci, kľudne si môžete pozrieť na našom e-shope pri týchto farbách Tulmex Plast Plus a Tulmex Plast Plus špeciál. Recenzie vlastne aj s fotografiami od našich spokojných zákazníkov. Takže nech sa páči. Ja by som ťa ešte poprosila, že či by si vedel takto na záver zhrnúť našim divákom, že prečo by si mali tieto spomínané farby kúpiť práve od nás e-farby.sk? Sú renomovaní prodejce na slovenském trhu, e-shopoví, máte svůj přístup k zákazníkovi, který je velmi dobrý, máte rozumné ceny a perfektní servis. Takže to je ten důvod. Ďakujem krásne za uznanie a ďakujem ti, že si prijal pozvanie sem na rozhovor. Není záč. Děkuji. Tak sa maj. Ahoj. A vy, milí diváci, pokiaľ si chcete zakúpiť tieto výrobky značky Tulmex, tak nech sa páči, môžete u nás na e-shope www.efarby.sk. A pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak sa obráťte na nás a zavolajte na číslo 04 202 8892, alebo napíšte aj môjmu kolegovi, ktorý je špecialista na natieri, mail na specialista@efarby.sk. Ďakujem krásne za pozornosť. Majte sa, dovidenia. That's kind of...